Čus, ahoj všichni, já jsem Richard a vítám tě zpátky na Grunex Channel u nového videa. Dneska se s váma podívám na tyhle nový sluchátka od Niceboy. Konkrétně se jedná o model X700 Legend, který kromě dost sebevědomýho názvu slibuje i prvotřídní audio a ergonomii. No a nakolik se tohle podařilo splnit v praxi, tak to vám prásknu hned po intru. Když jsme s Niceboy domluvali zápušku těchto sluchátek, tak už ze samotné komunikace bylo cítit, že jsou na svou novinku patřičně hrdý a dost si s ním věří. Ostatně to samý reflektuje i popisek na webu výrobce, kde se dočtete, jak ty sluchátka jsou naprosto špičkový. A hned na úvod asi můžu prozradit, že v praxi jde o fakt příjemný překvapení, a to hned v několika směrech. A hned vysvětlím. Když mi přijdou jakýkoliv sluchátka, tak jako první mě vždycky zajímá jejich konstrukce, z jakých jsou materiálů a jak si u nich dal výrobce záležet s různýma detailama a hlavně, jak dobře sednou na hlavu. No a v tomhle případě se výrobci podařilo udělat extra pohodlný sluchátka, se kterýma vydržíte na hlavě i několik hodin v kuse. A to si řekněme na rovinu, že u herních sluchátek nebejvá zrovna zvykem. Podle mě na to má největší vliv relativně nízká hmotnost, extrémně měkký náušníky a bohatě polstrovaný hlavový most. Další disciplínou, kde na mě tyhle sluchátka udělaly dojem, je určitě konstrukce. Jsem docela rád, že se tady Niceboy nepouštěl do žádnej high-tech krácí jako u svých nižších řad a vsadil tu na klasicky působící konstrukci. Šasi je vyrobený převážně z Duralu, což sluchátkům propůjčuje slušnou odolnost. V praxi tak můžete být absolutně v klidu. Tyhle sluchátka si nechají líbit fakt hodně a v pohodě ustojí i mírně hrubší zacházení. Po stránce designu tu Niceboy zbytečně neexperimentoval. Černo-červená kombinace doplněná o detail v podobě broušených hran sluchátku moc sluší a celkově to na člověka působí seriózním dojmem. Někomu bude možná vadit, že sluchátka nejsou nějak podsvícená, což je možná trochu škoda, ale na druhou stranu na světýlka se u sluchátek stejně nehraje. Mnohem důležitější, teda vlastně úplně nejdůležitější je to, jak samozřejmě hrajou, a v tomhle ohledu se sluší jedním dechem dodat, že tady na mě čekalo asi to největší překvapení, protože čeho si jako první všimnete, jsou určitě basy, kterých je tu hodně, jsou úderný a hlavně jsou rychlí. Sluchátka nestrácejí ale ani ve středním pásmu, což oceníte nejen při sledování filmu nebo poslechu hudby, ale zejména při hraní her. Tady navíc přijde vhod ještě virtuální sedmikanál, který zásadně pomáhá s orientací v prostoru. To znamená, že při hraní okamžitě poznáte, jestli to do vás někdo kosí z kopce před váma, nebo je to kemper, co se rozhodl vysypat vám zásobník do zadní části těla. Co se mi tady dál líbí a Niceboy si za to rozhodně zaslouží pochvalu, je to, jak tady vyřešil konektivitu. Od sluchátek totiž vede opletený kabel s klasickým 3,5 jackem, který ale můžete dál zapojit do dálkového ovladače, který je naopak zakončený klasickým USB konektorem. No a to znamená, že sluchátka tak můžete připojit prakticky k čemukoliv vás napadne, od počítače přes Xbox nebo PlayStation až po tablet nebo smartphone. Teda samozřejmě za předpokladu, že váš telefon je vybavený 3,5 vstupem, což popravdě řečeno v dnešní době už moc telefonů není. Niceboy Oryx X700 je pochopitelně plnotučný herní headset a tak tu nechybí ani mikrofon, který vlastně není vůbec špatný, ale to, co se mi na něm líbí mnohem víc, je to, že když ho zrovna nepotřebujete, tak ho prostě odpojíte. V krátkosti bych se ale rád vrátil ještě k dálkovému ovladači, což je podle mě dost šikovná věc. Kromě hlasitosti tu najdete tlačítka pro okamžitý stišení a vypnutí mikrofonu. Fajn vychytávkou je i doprovodná apka, kde si můžete nastavit zvuk sluchátek a štelovat si můžete dokonce i mikrofon, kde si lze zapnout funkci pro redukci šumu. Když to shrnu, tak Niceboy podle mě dostal svýmu tvrzení a v případě Oryx X700 se mu podařilo doručit skvěle odladěný sluchátka, od kterých dostanete bytelnou konstrukci, fajn materiály a příjemně neutrální design, který si myslím sedne úplně každému. Jasně, sice tu nenajdete RGB podsvícení, ale popravdě sluchátka si kupujete přeci především kvůli zvuku a ne kvůli tomu, jestli umí blikat jako výloha vietnamský večerky. V rámci dané kategorie hrajou naprosto skvěle a podle mě jde o super volbu pro všechny, kdo hledá dobře znějící a kvalitně zpracovaný headset. No a tímhle bych pro dnešek celou tuhle recenzi uzavřel, takže pokud vás zajímá těmhle sluchátkům cokoliv dalšího, tak nezapomeňte mrknout dolů do popisku videa. Zároveň mi ale do diskuze napište, jaký jsou vaše zkušenosti s Niceboy sluchátkama a případně kolik jste utratili za váš aktuální herní headset, který právě používáte. Tohle mě totiž dost zajímá a upřímně se těším na vaše reakce. No a pokud se vám líbilo tohle video, tak mu nezapomeňte dát like, srdíčko, sdílet ho a hlavně nezapomeňte dát odběr celému Grunex kanálu, ať vám neunikne nic novýho. Lidi, mějte se moc fajn. Užívejte toho krásného počasí, co panuje teďka venku, a brzy zase čus u dalšího videa.